zkušenost, teda ty Jaro nejspíš. Hned teď prochá ten smoke. Je to tak, Jaro už na triple kill. Má už jen pár nábojů v tom nákáčku. Bere víc toho M-ku. Vibrator má dalšího hráče. Jaro na quad kill. Takže. Nachází Kenzo, nachází první frak, nachází dokonce druhý. Zatím Max by se měl dostat k tomu zabití na bottom Asua. Luko musí si všimnout soupeře na květina, či to se mu podařilo. Zatím Jaro. Bereš Serbiana. Že pozor ještě na to, Hilič bere Kinza. Pozor na Enda, protože tam končí Smoke, ten dostal Endy. No ale od Angel to je víc tady, zase Jaro, společně s ním každý našel po jednom zabití. Je to poslední bot masu, přijde do crosshairu. Teď tam přichází Nio s tím AVPčkem, mohl by se o někoho postarat. Molotov od něj hodně zaštípe Alexe. Ono dokonce zabil tím Molotovem, jak letěl. Co tady je, že musí se hlídat i soupeře na banánu. Nio, ale nachází ještě Masua. Teď není všem dnům konec. End mu možná přijde přímo do crosshairu. A je to hodně možný. Ono je to tak moc možný, že Nio zvládá tu 1v3. End nachází Luka. Jaro, který tam poběží se svojí novou. Jaro, společně s Lukem každý po jednom fragu, k tomu ještě Max. To by byly vteřiny. Max tam Masua vidí, když to bude se střílet. Stačí vydržet čas, no a nakonec Max stejně trefuje tu hlavu. 16-3 vyhrává Kryptova. Zaskakuje dneska za Zioreda, který se přestěhoval na Inter a nemá tam zatím internet. No to chvilku navíc ještě Kinzo jde pro jeden frag a chtěl by tam vzít i toho Flirona. Jo to je tak, teda letí na čivý side. No, ale tady je to Max, zase za tou ninjou a z druhé strany nachází první, druhý a dokonce i třetí frog. Martin Smolár, tady rozhodně smůlu neměl, protože soupeři se ho nevšimli. Wow. No. Max tady poslal hodně hezký kill z otočky, to ani nestihnul jsem zareagovat snad jinak. Greenfire padá. Mám ho tam kole, mysterio. Dane nachází Luka, na druhou stranu je to Jaro, který tam přichází s fragem na Belného a ještě by tam chtěl připsat aspoň na Greenfara. Strmy je to navíc zahitovaný. Jaro nachází Greenfara, strmy tady padá. Když já se nespomenu na ten turnaj. A to je jedno asi teď, protože Max, Nio a Kenzo berou každý po jednom fragu. No, co nám rozhodně zatím nestačí, ale mohlo by to stačit už k vítězství kola. To jsou tři fragy v tomto kole. Tam našel svůj frag, toto položená bomba. Strmy a Fliron ale teď padají. Takže s Kincem. Max našel soupeře, no a ještě našel i druhého. Jaro poměrně agresivně putuje dozad soupeřům a on tady možná slyšel jsem se strmého. Postará se o ní. No ale tady přichází Jaro s dalším fragem. Osmý bod půjde pro Kryptovu, je stavý hra první poloviny. Je naše. Jo, ale trefuje. Hodně solidně si myslím, tenhle ten shot. Našina. Přichází Nio směrem na ten mid. A musí dávat velký pozor. Lukomu naštěstí kryje záda, nachází první a dokonce i druhý frak. Fuu, Nio! Nio střílí a jednou ranou. Tam zastřelil hned dvojici střelců. Další koho nám přichází je pro Greenfire a začíná rozhodně lépe. Fuu, na druhou stranu je to Jaro, kdo tady střílí dvě hlavy. Teď ještě přichází svůj tým. Jenže na druhou stranu Dominik Maxian posílá jednoduchou tečku. A právě v ten Fliron tam zůstává napětí, Greenfire na 30, jenže Belny bere Maxe. Jo, teď už doráží, ale Belny ho navíc nachází ještě Greenfire. Jaro. Jaro vyplýtval asi tak tři kulky na dva hráče. No, Max se tam vydá na stromem, na druhou stranu bere Kinza. A Max s dvěma fragy, dokonce s dalším snad i stromy už líbnou, Max. No. Jaro pošel Greenfire k zemi. Hugo Gizmo. To je zajímavý název. Kryptova naštěstí začíná za CTčka, no a Jaro je ten, kdo celé první kolo končí s ní double killem. Max se hezky rozjel. No, teď ale uvidíme, co tady se povede Maxovi. Martin Solar přes ten, přes tu překlišku zvládnou wallbangem a granatem. To tako, teď otevírá momentálně Max opět. A to hned s dvojicí. 3v3, ve které Jaro nachází Gubeho. Na druhou stranu sám padá, jenže Max ten si tady hlídá Kejda. To pořád dá zahrát, když je to složitější. Max tady nachází, ale jeden a okamžitě i druhý frag. Zkouší ještě třetí, jenže
AXM mu tam už střílí do zad tou dobou. Tyto informace. Ziorent navíc tady potkává dvojici soupeřů, postará se o oba dva. Sivé trojka, do které tady Kryptova poběží. Max tady nachází svůj první frag. Lukober taktéž jeden. A zkouší to trefit do toho smouku, za něco Jaro drží ten defuse. A on kouká docela jinam. Asi ve finále to nebude špatný, když tady budou, protože je to Kenzo, který tady našel hned dvojici fragů, očekávat na jejich pozicích. Nachází tady Gobeka, pěkně ho to crossem zamířil až na tu hlavu. A teď ještě on neměl se postarat a to se Lukášovi povedlo taktéž. Luko otevírá na to Bčkový site tu první a dokonce i druhou hlavou. Luko mezi tím přichází, na Bčkový site otevírá ten nějaký běho, je tady i nami. O to se postará taktéž, no dobře no. Luko tady nachází první frak, dokonce nachází ten druhý jedním sprayem. Toho to už nám nesvědčuje, ještě tomu, že by to měl být 15. bod, protože navíc padá ještě nami. Kenzo by se tady ale nesměl vy sebe vraždovat. Bohužel jsme neviděli jak, protože autodirektor nechce spolupracovat. Každopádně, Xale už to odpojil s tím, že GG. A poslední klubek dostává odchycenou smouku. Netflix, není to žádná cestovní doprava nebo tak? Ziorent, jakou poslal hlavu, teď jednou hráči ještě se otočí o 360 stupňů a sejme tady i Ryzena. Další kolo, které Kryptova se snaží vyběhnout ten long. Xrio tady našel první frag, na druhou stranu Ryzen padá a ještě se ví o Xriovi v tom pitu. Luko, tak on se tam bude chtít přiškvařit. No a tomu úplně tak nevíde, ale střelba do hlavy, možná ne na úplně optimálním spotu. Každopádně Ziorent se postaral o Ryzena, Luko padl do padu, ale i Ziorent, Max se postará mezi tím o Ryzena. A dobrý útok od hráčů TG na ten bomb plant, každopádně to je tak všechno, co oni si tady zvládnou dát snad. Luko, Max, každý připisuje svůj frak a Luko ještě jeden. Na osunivou pleš jednoho ze soupeřů, Razmo, ten se postará o Zerda, Kryptova, v té 3v5. Tohoto ještě může cokoliv vít, Max, který se dostává přes smoke, nachází jeden frak, nachází dokonce dva, Luko mezi tím granátem našeho Razma. Ještě není všem dnům konec, tady se povedl ještě ten 8. bod. Ještě pojďme, ještě je tady šance, sice Krypto opět nemá ten nejlepší nákup, ale i tak. Satan, ale jak si Jaro, ten našel dva fragy, na druhou stranu sám už padá. Krypto to nebude mít vůbec jednoduchý, jestli nás to se do overtimeu. Ale, Kenzo, co tady předvádí? Pěkný dva fragy, pro Maxu to je jedna jednička. Je tady hlavně smoke. No ale Max by měl vidět na soupeře dřív a je to tak, 9. bod jde pro Kryptovu. Max, Max, který se opět ukazuje. Hned v tom následujícím, teď 25. kole. Ryzen otevírá na Zjarda, na druhou stranu Jaro zvládá ještě refragnout, ale i tak stále padl. Ježiš, to Luko, který díky jednomu hečku zabil hned dvojici hráčů. Kenzo v dobré pozici nachází první frag, bere ještě druhý, zkouší vyspirovat i Asa, toho nakonec musí vzít Luko. Hráči už přebíhají na rampu, Max je tam ale spoto, díky tomu se stará o Xriel a navíc tady ještě Kenzo přichází s tím fragem na Razma. Razen mezi tím bere Maxe, ale teď je to už zase jenom Razer, který sice ukořistil AKčko, ale do smoku dostává. A Max, Max se pěkně rozjíždí, už quad kill na Martinovi Smolárovi. Tohle to už musí prostě být ono, protože on dává ace. Pánové a dámy, ze skóre 15-7, Kryptova dotahuje na 15-15 a 9 do overtimeu na mapě Dust 2. Pokud vyhrajeme, 9 do 5. kola. Ryzena. Jaro, který sám webečkem vystřelí hezky na Xdeala. Ještě je tam už naspotovaný hráč na CT. Zero do videokrosu, přiběhne taktéž další hráč, tím je Razmo. Luko to takhle zvládnu vystřelit ve finále sám. 20. bod pro Kryptovu. Rozjíždí se na tenhle overtime velice hezky. Ziorent, který půjde. Možná jako jeden z prvních tady na odstřel k Razerovi. Který má MP9, nachází Luka. Ještě zkouší vzít Zioreda. Nakonec to už se mu nepovedlo. Vzhledem k tomu, že soupeř stojí docela blízko, nakonec už se podívá. No a ví, že tam soupeř je tam dokonce i druhý. 21:18 vyhrává Kryptova polovinu druhého overtimeu. No a teď možná to bude Luko, kdo se postará posledního soupeře. 22:18 vyhrává Kryptova tenhle ten zápas. Hodně povedený comeback, neříkám nic. Enterprise SUA v round 5, škoda. Ty to měli už kousek, snažili se, no ale tak co se dá dělat. Stejně jako se snažil Kenzo teďkon se 4 fragama. Když takhle hitují soupeře. Nakonec je to právě opět Kenzo, který ho tam zabíjí. No a mezi tím přichází ještě Luko. Přichází Listo a
A poslední Mikey. Padá taktéž krypto, bere svůj čtvrtý bod. Musí posílat nějaký hezký tapy, Luko nachází Franka za barely. Přilítá na něj sice Ečko, ale Max tady mezi tím zabíjí ještě Fenixe i Mikeyho. Ví i o hráči na shortu, jenže mu došlo náboje. No a Distu, ten se teď postaral o Maxe, musí si pro něj přijít jaro. A věří tomu, že hráči se ještě zlepší. To je ten zápis a to se možná stává právě teď. Luko totiž přichází s dalším fragem, Ziorat ještě bere Distu a... No a už je to poslední hráč, tím byl Petero, ale měl hodně štěstí tím, že tam vůbec přežil. Každopádně Kinzo může říct to taktéž, protože ten teď našel úplně v pohodě dva fragy a zůstává na 100 životech. 13-7 kryptovat, bohužel ten prohrávající celek, jenže Luko s Maxem se to teď snaží měnit. Distu nachází ale právě Maxe, se svým lotovem. Zirt nachází na druhou stranu Franka, Fenix padá taktéž, kryptově evidentně ta pauza pomohla. No, Luko, doufám, že taktéž nebude muset to zpovídat, na to děkuji. Protože on tady sám přichází s těmi fragy. Říkal jsem určitě, že Jaro tam dostane hity, teď už ale hity dostává. Max ale zvládá triple kill a ubrání si svůj monstr. Protože soupeři tam teď vyhýhají maximálně své všechnými pistolkami, spíš to jako, které se na nich ukazuje. No a pro Maxe to jsou zase easy fragy, tři už tam jsou, bohužel na čtvrtý nezbyl náboje. Mě povedz, on teď teda spíš Jaro tady sputuje. No ale Maxovi to vyhovuje, ten si zase našel správnou pozici, našel tam dva fragy. Musí vyjehnout ty hráči soupeře. Petro padá, Distu sice nachází se Jorda, jenže zůstává sem na 14 životech. Teď by musel zavíjet Fenix. No a je to 1v1, Max proti Fenixovi. Jenže víme, že Martin Sublar zvládá docela hezky tyhle ty situace. A toho bude stát život docela pravděpodobně. A je to tak, Martin Sublar nás posílá do dalšího overtimeu dnešního večera. A možná bude ještě ten druhý. Jenže pozor, Mikey tam nachází dva fragy, tohoto musí krypto rychle vrátit a ne. Bohužel, tady se povedlo ve finále celku glitch tech.